Takže ahoj lidi, dneska ukážu recenzi na můj třetí a oblíbený celkem blaster. Dneska to bude Rekordmar 2. Takže první bude, že si o něm něco řekneme, něco malého, pak si s něj zastřílíme a pak budeme zhodnocení. Tak jo, první si řekneme, co bylo v balíčku. V balíčku byla samotná zbraň, pažba, cvičení hlavně, 6ranný zásobník a 6 bílých elit šipek. Takže něco si o tom řekneme. Tak jo, řekneme si něco o lištách. Tady lišty máme jenom 2. Jedna je tady a druhá tady třeba na baterku. Nechápu, proč je tady moc lišta, protože tady se nabíjí ta zbraň. No, ona nabíjí. Tady nemáme žádné mušky, ale dá se tam udělat muška, když tam máte cvičení hlavně. To se dá už trošku udělat. Teďka jdem trošku dolů. Takže tady se dává zásobník, jako u všech blasterů, je to jako skoro u všech, je to dole. Není to sice dole lišta, ale já se asi chápu, protože tady je rukojeť a tady je zásobník a tady už nemůže být. Tady není. Takže tady se většinou mohly dávat jen tyto 6ranné zásobníky, protože tady někdy byl tam plast u rohu, teďka nevím přesně kde, a nešli tam dávat třeba 12ranné nebo 18ranné, nebo klidně i banánové zásobníky nebo bubnové. Tady se dávaly dávat jen tyto 6ranné zásobníky. Tak a ještě k tomu tady je tady ještě je taková ochrana na ruku, takové, když jste se vážně jako hodně bouchli, tak by vám to ochránilo ruku. Prostě tady to konci je. No a ještě bych jsem něco chtěl říct k tomu blastu. Zásobník se tam dá dávat celkem lehce, ale abyste tam dali zásobník, musíte to mít nabité do poloviny. A pak ho tam můžete v pohodě dát. Když to máte nabité takhle, tak tam prostě nejde. To tam prostě nepadne. A tak to prostě musíte mít už skoro nějakých mechanických plastrů. Musíte to nabít do poloviny, abyste tam mohli dát ten zásobník a to. Teďka je dozadu, tak je trošku dozadu. Tady je tlačítko, kde se dá vyndat zásobník. Je to na obou stranách, takže i pro leváky nebo pro praváky. Není žádná hrůza. A ještě teďka je ta pažba. Ta pažba je sice hodně dobrá, drží celý blaster, ale je ultra krátká. Musím mít skrčené ruky, aby mi tam lezla. Tak to bylo nějaký popis o tom blasteru a teďka jdem na střelbu. Střelba se bude konat u mě v pokojičku, protože jinde to já můžu dělat, mamka tam vaří, jsem tady zavřený a to. Tak jen ke střelbě. Já to zatím nachystám a vy zatím můžete počkat. První budeme
střílet ze 6raného zásobníku, který byl k tomu, a ještě 6 šipek, který byl taky v tom blastru. To budeme střílet na přesnost. Můžeme začít. A druhá střelba bude s 12 rannýma dvou spojenýma zásobníkama. První budeme střílet s normálníma kulkama, který by k tomu, a pak budeme střílet modrýma elitřipkama, to jsou bílé elitřipky. A budeme střílet trošku rychlejc, ale ne úplně rychle. Druhá střelba s modrýma kulkama. Tak, to je byla střelba a teďka bude moje zhodnocení tohoto blastru a 6raného zásobníku. No, je to celkem dobrý blastr, a i na rychlost, a i na vzdálenost a na dálku. Je to celkem dobrý blaster, sice to mám, k tomu je malý zásobník, ale to mi až tak moc nevadí. Je to sice rychlej blaster, ale nemá slendfire, že vy to prostě držíte a můžete takhle pořád střílet do nekonečna. To nemá a to. Většinou se dá zaseknout šipka, že se vám to zasekne vzadu prostě. Tam vzadu. A se vám to většinou tam zasekne, skrčí se to a tak. Hodnocení moje blastru je celkem dobré a to by bylo asi dnešní video všechno a čau.